Nápad pomoci Natálce se zrodil v hlavě Zdeňky Koubkové, a to způsobem uspořádat letošní obecní ples s výtěžkem pro malou Natálku. Oslovila proto několik z nás a samozřejmě jsme souhlasili. Poté nastala otázka, proč nemít účet pro sbírku, a díky schválení místním zastupitelstvu a na kraji Vysočina byl obcí zřízen transparentní účet a pokladnička. A díky tomu jsme, jak pro dárce řad veřejnosti, spolků, organizací a firem okolních obcí, si myslím, dosáhli takové jistoty, že peníze přijdou tam, kam mají. Tak na účtě i v pokladničce začaly přibývat peníze velikánskou rychlostí. A zajímavý až neskutečný na této sbírce je, že trvala pouze 101 dní a podařilo se nastřádat 794 317 korun. Já si sám myslím, že to je mentalitou naší vesnice, soudržností nás všech, dále zájmem okolních vesnic, spolků, firem, kterým není lhostejný osud někoho známého, který potřebuje pomoci. Zájem pomoci Natálce ale nekončí. Kontaktují mne lidé stále a s rodiči se již na další pomoci domlouvají. Pomozte splnit velký sen malé holčičky. Pomozte Natálce chodit. www.pronatálku.cz